Tady Bojta zase, před chvílí jsem ho taky natáčel. A tam možná se dostaneme až k minaretu. Dneska? A co je tamhle? Pálova? Auto resumed. Auto paused. Hele, pane kukečku, kečenky. Kečenky. Oni přijdou, nebo nic? No, na koupání to není. Tak dobrý, Jelenko, už. Co, Vojto? Dobrý? No takhle už mám nic nastoupenýho, hele. Konec. Co jo, ještě, hele. Kdybychom byli ještě o 2-3 týdny později, tak by to bylo barevnější, co?